Furt lepší 14 za Skyrim než 18 za Anthem. No tak. O tom žádná. Výhodný balíček Skyrim plus Fallout. Do prdele. Proč mají tolik životů? Dva dny zpátky to bylo 9 let od vydání Skyrimu, no. Vyšel 11.11.2011. Já si pamatuju, že tehdy... nevím, jestli si to pamatuje ještě někdo z vás, ale tehdy... Bethesda udělala soutěž, že kdo 11.11.2011 bude mít dítě a potvrdí to Bethesdě, tak dostane kolektorku. Na dámu jméno Dovahkin, tak mu dají kolektorku a doživotní zásobu Bethesda her zdarma. Kámo, představ si prostě pojmenovat svoje dítě Dovahkin, aby si dostal zdarma Fallout 76 o pár let pozdějiš. To je něco jako pojmenovat svoji dceru ty vole Daenerys nebo Khaleesi a potom zjistit, že vyšla finální sezóna Game of Thrones. To je prostě takový... Jsem fanboy něčeho, co se může v budoucnu šeredně posrat. Tak to tak si ty vole, to vyleju na svém dítěti, lol. Počkej, tady je loot, kurva, jak se k němu dostanu? Musím tady jumpovat. Jo, ale tady jde se jít. Tak to je celkem pohoda. Nějaký idiot to aj urobil. Já si myslím, že jich bylo víc těch Dovahkinů, že těch dětí bylo dokonce několik. Čau, homie. Remember me? I've got plenty of wares, so bring me plenty of souls. Filthy man. Má furt jenom ty shardy, ne, už má i ty velký, super. A nevím, kolik jich potřebuju, je koupím všechny. Robin Williams pojmenoval svoji dceru Zelda. Jo, já vím, no, jo. Má dceru Zeldu, no. Nebo měl, respektive teď to. A... Ale Zelda je dobrý jméno a zároveň to je série, co nestratila jako svoji důstojnost vůbec. Jako, nevím no, zrovna Zelda ty vole, by mi asi nevadilo. Kdybych byl v Americe, tak by mi asi ani nevadilo, kdybych se jmenoval Link, ty vole. Teď vychází další díl. Vychází Hyrule Warriors na konci listopadu na Nintendo Switch exkluzivně. Ale to není pokračování Breath of the Wild, to je mlátička, že jo? Nedohrál jsem Breath of the Wild, hrál jsem to asi dva streamy. A... Jako bavilo mě to, ale nebylo to úplně jako materiál na stream na tak dlouhou dobu na to, abych to dokončil. Takže jsem to nechal bejt. Z těch Nintendo Switch her jsem to moc jako nedohrál, ne? Nebo vlastně ani jako nerozehrál. Jsem dohrál Maria, Pokémony, Luigi's Mansion 3, to byla super. Super Mario Maker jsem nakonec nehrál, to měl být super. Kurva. Wow.
Kurva, já snad vezmu tu druhou sekeru. Abych dosáhnul na tyhle ty čuráčky. Brixa, to je díky za 2 měsíce, Miem díky za 4, pane Dýr díky za 2 měsíce, Mavi díky za 69 korun, Majku děkuji za 16, Toko díky za slova pro Kodexe. A Sartine díky za 3 měsíce, děkuju. Azmongold dal Flame Lurker na druhý pokus, holy shit! Azmongold, ty vole, jaký god gamer. Varia Soul. Mabady. Ma Soul. Proč je to tady červený? Hail to the king, baby. Tunely. No jo. Tady se dělá ta taktika, že ty ho vybejtíš, aby šel do tohohle z toho tunelu a ty to prostě tady tudyma obejdeš, protože ty vole mlátí to po každý, tak jako na to není čas, že jo. Tady je něco nahoře a jde to vyběhnout jednou tady s jedním tady s tím tunelem nahoru. Jsem zblbnul sám sebe, kde kurva jsem. Dragon Longsword? Nepovídej. To nemá žádný přepočty. Co bych dostal od tebe, kdybych pomíral své dítě a Grelus? Facku a permaban. No, tak tady bez fire resistance to bude dát damage jako prase asi. On to není tak hrozný. Ty píčo, je to hodně rychlý. Ne, oni mi to zablokujou! Ty píčo, mě to mělo dojít, že on to blokne. Fat fuck. No jo, kurva. Nevadí, jdeme se aspoň podívat, kolik potřebuju šutrů. Mám něco, co můžu... Ale do prdele. Ne, mám dobrý. Nesebral si náhodou prsten proti ohni? To asi jo, ale ne, proti lávy. Sedmnáct tisíc, to není moc. Ale na upgrade sekery dostatečný. I can forge weapons for you. Teď jsem jich kupoval víc. Nebo mi aspoň nějaký teda padaly. To je divný, jich mám tak málo, jo? Tak to abych se tam vrátil a znova nakoupil, kurva asi. Ne, jsem ne. Yes, here please.
nevím, co je tady v tom tunelu vpravo, kurva fix. Jsem šel do toho tunelu doleva, tam jsem to jumpoval. A teď jsem jako plně zazdíl tady ten tunel, který taky někam musí víc. Skrze tyhle všechny hochy. Do píči! Kurva! Jo, nebylo by to Dark Souls, kdyby tady nebyla nějaká pasáž, kde musíš seskákat nějakou sračku dolů. To jsou idioti, oni jdou furt za mnou. A pohodička, fall damage je tady nízký. Jenom bych tady neminul nějaký loot a nespadnul úplně dolů. Počkej, pozor, tohle to vyžaduje velice precizní ovládání, chat. Mám to. To jako nevyleze. Kurva. Nejsou tady lizardi? Tak jdeme ještě níž. Do píči! Kurva píča! Teď tam mám ty vole těch 17k, který jsem chtěl použít na to, abych si pořídil ty lepší šardy. Krajes už vydal to video s Assassin's Creed Valhallou. Jo, ve 2 ráno je nejlepší schedule na vydávání videí pro maximální zasažení diváků a umístění do trendu. Nazdar, kucí. Ten druhý stín je zmizet. Hearthstone Sharda 2, Chunk taky. Oh baby. Přesně proto si soulpacky aktivuješ. No to je ono, soulpacky musíš aktivovat ve správnou chvíli. Pavouk je už mrtvej, ten to bych tady nebyl v téhle části. Ten je hnedka, jakmile vstupuješ do tunelu. Kurva se za... O, jaký profesionální roll jsem zandal. Jsem tam vobil tu stěnu jak Beyblade. Kurva, kam tohle z toho jako vede? Když spát si na to kotko, neuděláš ostudu. Chill. No jsme zase tady. Tady je akorát loot si myslím, tohle je prostě jaký cancer, kde... Tudy se nejde k bossovi, tohle je jenom... na vylutění. Má už Viktor ten Xbox? Hele, on se seknul. On mi psal, že se seknulo dodání někde. Takže by měl dorazit dneska, takže on si radši nainstaloval ty kotka na Xbox One.
jestli mu dneska dorazí a stíhne to stáhnout, tak přejde na to, no tak ještě na ten nový Xbox, no. Ale to nevím. Když doskáčeš až dolů, budeš skoro u bose. No já jsem úplně dole teď už. Jo, ty myslíš tady, jo, ještě on to jde ještě níž. Vždycky můžeme jít ještě níže. Číslo vpravo nahoře je počet tvých subů. Ty vole, kežby. To by byla jinačí parádička, kurva. To bych byl ještě víc nechutně bohatý, než jsem teď. A vlastně by to nijak asi nezměnilo můj každodenní život. Kromě toho, že by bylo víc článků o tom, jak bohatý jsem. Kdybys ještě víc nevěděl, co s prachama než teď? Tak já vím, co s prachama, že jo? Já teďko, už, když mám teďko koupený, jako už mám koupený už svoje trvalý bydlení, tak víceméně teďko jako žádný další velký peníze už nepotřebuju. Teďko jediný velký peníze, který já budu nadále vydělávat, tak sebou investovat, aby se vydělávalo ještě víc peněz, abych měl teďko momentálně cíl jako pro mě mít zajištěnou finanční nezávislou budoucnost v tom, že až jednou jako budu odcházet z toho biznisu, tak jako vzhledem k mýmu nedostatku vzdělání a jakýkoliv praxe, tak asi co budu dělat jinačího, že jo, takže já vím, co s peněz má, potřebuju teďko, aby na sebe začali makat natolik, abych jako odsud mohl odejít ze streamování, což neznamená, že to plánuju udělat, ale mít to zajištěný tak, abys to mohl udělat, je vždycky dobrý, že jo. No a potom už nevím, no. Potom asi už stejně nic nepotřebuju. Protože je kurva fix, ty vole, co já jako na denní bázi využívám, co stojí stovky tisíc měsíčně, nic. Byl nový kotko vychází prej v 6 ráno, a když to bude hnedka streamovat. Kinji dík za 22, Tommy dík za 2 měsíce, děkuju. Blitz poradí s investicema, jo, Blitz, tyhle to. Vodičák a auto možná, no tak auto stojí ale pár stovek tisíc jednorázově a pak ti vydrží mega dlouhou dobu, to nestojí pár stovek tisíc každý měsíc, jo. Což je částka, kterou já teďko vydělávám a nemám šanci to jako utratit, že jo. Kdybych to i nadále vydělával. Čili jako jsi v situaci, kdy prostě jednoduše vyděláváš vodost víc, než měsíčně utrácíš. Tak co s těma penězma? No postaráš se o to, jako, jak je investovat, aby si měl našetřeno a potom jako mohl být finančně nezávislý v nějakým věku, ve kterém si o tom ostatní lidi můžou nechat jenom vzdát, že jo. To je jako potom asi jako takovej end goal toho kapitalismu pro spoustu lidí. No a teďko, když už mám vlastní bydlení, v Hodkovicích to mám taky koupený, takže tam může být bratr, matka má taky vlastní barák, který jsem sponzoroval, takže tohle to všechno už je jako zajištěný, takže kde bydlet máme, takže to je jako, to je v pohodě. Takže teď momentálně jde akorát o to, aby kdyby se cokoliv posralo, protože víš co, jako ty vole, ta Twitch scéna, YouTube scéna, celý se to strašně rychle vyvíjí, že jo. Ještě pár let zpátky jsem YouTube měl jako svoji hlavní živnost, svůj hlavní zdroj peněz a dneska na YouTube netočím a i kdyby jo, tak by mě to sice uživilo, ale bylo by to jako dost slabý plus ty vole konstantní
demonetizace, tohle je moc vulgární, tohle je moc násilný, Twitch je taky super a vydělává strašný dardy, ale víš co jo, taky před rokem, teda před třema rokama si jsi mohl říkat úplně kurva co chceš, pouštět jakoukoliv hudbu co chceš. Dneska každou chvíli někoho urazíš, každou chvíli má někdo ban za nějakou píčovinu, teď se řeší DMCA, jo, prostě žádný jistoty nemáš v životě, no. Byla by to nuda, kdyby si měl samozřejmě, ale momentálně není jako nic lepšího, než se připravit. Hands of God, jo, to jsou ty. To jsou fistingy. Ty vole! No jsem v píči. Tyhle jsi tři svině. Děláš strašně. Budeš dělat na starý kolena podcasty jako Joe Rogan? No to je ta prdel, ty vole. Joe Rogan začal na starý kolena dělat podcasty z prdele. A dneska mu ty podcasty vydělávají víc než celý zbytek jeho kariéry. Když ještě jako, když byl v píku. Fyzickým, že jo? A jako věkovým. Takže to je takový, že si jako začneš dělat něco. Že jakoby odejdeš ze spotlightu a začneš si dělat malej projekt, aby si něco jako měl, i když už prostě už nechceš být slavný a už nejseš v tom věku, aby si byl ty vole nejznámější a blablabla. A najednou tadyhle ten tvůj relaxační důchodcovský projekt se stane vlastně jako absolutní hit. A vydělává tím mnohem víc než všechno, co si doposud dělal. No, tady už je ale Flame Lurker, když půjdu dál. Kurva, jsem si měl koupit kámen, který mě portne zpátky do píči. Joe Rogan je v píku i teď. Myslíš to, jak myslíš jako píku jako myšleno, ty vole, že má teďko kolik? 1000 mg ty vole DMT v kapkách každý den, aby neměl bolesti kloubů, nebo jak to říkal ty vole s Maynardem. Počkej moment. Dám ty souly do prdele. Melichare, půlni mi to na plátno. Uděláme podcast s Melicharem. Deathloop vyjde 21. května 2021. Nice. Jenže on vyjde nejdřív na PS5, ne? A pak až vyjde na PC s nějakým časovým zpožděním, což mě netankuje, protože nechci hrát střílečku na PS5. I can forge weapons for you. Jestli to vyjde současně, jak jsme v pohodě, no. Requirement 6. Potřebuji ještě 3 klasické shardy. To koupím tady. Protože ten blbeček je tam tyhle docela na hovno umístěný. Opožděně to vyjde jenom na Xbox. A to je píčovina, ty vole, teď to má Bethesda a Bethesdu koupil Microsoft. Na Xbox to nemůže být zpožděně, když Microsoft ty vole vlastní Xbox i Bethesdu. Leda, že by ten deal podepsali ještě předtím než toho, že jo. Hello. To je stará dohoda, no, jo. Že to musí dodržet. Něco koupit do velký. No, ty akvizice to není jako, že prostě ukážeš na něco a teď si koupím ty vole multimiliardovou společnost a za měsíc je tvoje, že jo. Tak funguje ve filmech, ale tyhle ty gigantické akvizice, ty píčo, tam je takových, tam je takovýho papírování. Takový deal a všechno.
Akvizice přijde až příští rok. Jo. Já si asi tady půjdu nafarmit pár soulů, ty vole. Tady jenom zabiju pár frajerů, za který jsou dobrý souly, vrátím se zpátky. Třeba možná taky trochu healingu back. A upgradenout životy by bylo nice, protože jsem do nich nedal moc HP, nedal jsem do nich moc bodů. Jenže teďka už level stojí 10k, takže to je smolíček. Ty mrtko. Tak. No, ono by to tady šlo na farmy, když vidím, kolik z nich tady padá na jeden rychlý run. Krátně sere, že nemám ten item na navrácení zpátky, ty vole, do Nexus, tak aby to ale nechalo souly. By tady něco takového mělo být. A ono tam něco i bylo, akorát, že to stálo asi 5k. Já nevím, jestli to bylo na jedno použití nebo na neomezený. Shard of Archstone, jo, to je ono, a ten je myslím omezený. To asi bude, no. Jedenáctka bude stačit. Koupím ještě potom. Potom je tam ten binding, ten ti sebere všechny souly. No, to je právě na hovno, já ty souly potřebuju, no. Tak asi musím vracet k těm Archstoneům, kterých není zase tolik, na rozdíl od Soul série. I can forge weapons for you. Let's go! Plus 6 guillotine axe. A na plus 7 už chce hardstone chunky. Takže potřebuju 5 shardů a 2 hardstone shardy. A chunky mám. Už má lepší přepočet? Už má Cčko, tak to už ne. Chtělo by to Bčko, ale nebo no ideálně Ačko, jestli pak budu maxovat strength. Skočím za biznismenem, nakoupím to a můžeme progresovat, ale tady dole, když to se skáču, tak už je tam potom ten Flame Lurker. To si nechám na večer, takže se ještě mrknu asi do nějaký jinačí oblasti. Bo. Jak si mne to bdycho, kurva, jako já, ty vole, potom co sežeru, celý pack nuggetů. Full Moon Grass z něj padá vždycky, to je dobrý. Tohle z toho bych nejumpoval. Ve vězení je ještě ten mák. Jo, jo, mám od něj klíč, no. Jaj.
Podíváme se, co je tu. Aha. Ten prsten, co mám na sobě, dělá to, že když umřu, tak nemám půlku HP, ale mám 75% HP. Proto jsem takhle bílej, když nemám lidskou formu. Ty čuráčku. Tady jsem nebyl. O! Opováž se slítnout. Oh yeah. Large Heartstone, nice. Tak to nemusím jeden kupovat. Píčo, co to? Tady jsou prostě looty. Z té strany. Sharpstone. Tadylec je někde, tady jsou. Ty bych to chtěl seskákat, protože tady hoši mají nějaký tu ťanda. Já to minul. To mě poser! Do píči, jak unlucky, já mus... To není možný už, ty... Tak unlucky, chat. Hej, ale kurva, přestaň. Já tam mám ty souly. Už mi dal jenom jeden. Wow, skoro ryb, kurva, já fakt musím investovat do životu. Ani přes těžší armor mi to moc nepomůže. Tak jo, boys, teď to trefím. Těsný, kurva. Děkuji. Bráško! Oh, ok, kámo, já na to nemám. To rolování je... No má je to jumpování dolů a rolování je absolutně stejný trash. Jako ve všech Souls hrách ever. Nic se nezměnilo. Tyhle lokace by měly tras zbraně mít větší damage. Jako proti těm červům a proti těm kopáčům definitivně.
Pohodička. Tak, kde je businessman? I was a businessman doing business. Kurva, teď si nepamatuju, kolik od čeho jsem chtěl koupit. Myslím, že jsem potřeboval... Hearthstone shardy. Aha, už mám zase maximum kapacitu. Kurva! Kde jsou ty mouchy, co lítaly v té lokaci? Tady jsou. Šupky. Mám plný inventář. O, úžasný. Jsem tady zablokovaný. Já se nedostanu zpátky nahoru, ty vole, ale na to, abych to upgradenul, protože bych musel dát Flame Lurkera. Už bych měl mít. Tak. Ještě pár sharpstoneů. Teda hardstoneů. Teďko ty velký. No a teď můžu jít dom, akorát musím mít nějaký souly v konzervě, abych za to zaplatil. Ty mám Unknown Hero Song. A proč? Prolítnu přímo do té lávy. Tak. Hello there. Já nevím, jestli to bude stačit. Když tak skočím ještě do toho. Hello again. I'm keeping a close watch. You have a heart of gold. Don't let them take it from you. I can forge weapons for you. Plus 7. Mám na to, tohle mám. Bam. Plus 8 potřebuješ. Dva chunky další a pak jenom nakoupit tyhle hardstony, takže to pak máme plus 8. To už je docela solidní, no. Máš tam ještě 42 duší. Jo, ale ty nejsou na to, aby si získal ty duše na upgrady. Jsou takový malý mrtky, aby si tahal. Nebo aspoň to tak mají v popisu, já nevím, jestli jde ho použít, jo. To bych teďko kecal. Tak. No nic, chat. Půl třetí ráno, čas se si spát.
Ježíš Maria. Jsem rolnul ty vole do Ostravy. What the fuck? Sorry kamaráde, to jsem nechtěl. Dildo delivery, díky za 16 měsíců, přesně na čas, ty vole. No. Tady tenhle se Archstone, to je Blighttown, tam ne, tam... Tady jsem ani nezačal. To je prdel. Tady to máme dokončený, takže tenhle Archstone je dohranej. Tenhle je rozbitej pro změnu. Tadyhle je ta věž. Projít to, propojit to, dát Man Eatery a pak jít na toho finálního šéfa, to není zase tak nadlouho. Tady je dole Flame Lurker, k němu znám cestu a za ním je potom hnedka za ním je Dragon Guard. A tady jdeš pak do Inner World a lezeš až úplně nahoru. To nezbývá zase tolik, jak by se mohlo zdát. No to není zase tak dlouhý to Demon's Souls. No, interesting. A já ještě potřebuji koupit ty. Well, we've long been alive. Perfektní. Box snacks. Okay. Tohle máme. Tohle dám do hajzlu, to stejně používám. Okay. Demon's Souls jako remake, že by přijeli DLC skrze ten Archstone? Hele, ne. Protože oni říkali, že tam nebudou přidávat nic, aby to prostě bez těch jako originálních tvůrců. Takže víš co, pak by tam přidali jako novej lore, museli dát nějaký nový animáky a tohle z toho a na to jsou ty hráči hodně citliví. Já si myslím, že by jim to jako úplně neprošlo. Tak. Exit the game. Soul level. Máme 10 hodin nahráno, skoro 11. To už bych měl finishovat pomalu, ale jistě. Stačí, že 4chan z toho remakeu solidně maldí. Jako stejně z toho Demon's Souls remakeu. Je 4chan nasraný. No, no, tak jako ty vole, 4chan to je kurevský sespůl všeho. Máme pátek 13. dneska, je tomu tak, ideální den na vydání korečka. Tak, to bychom měli. Co říkáš na skupinu Low Roar? Ty mají několik tracků v tom v Death Strandingu, že jo? Ale jsou hodně dobrý. A co jsem to ještě chtěl checknout?